Hravé úterky pro děti budou na Lovosické osmičce pokračovat 4. srpna, kdy se návštěvníkům představí kamarádi Martin Holeček a Zdeněk Lukesle z divadla Vetři, neboli duo Mas se svou pohádkou Neboj se. A kromě pohádky půjde též o tanec a soutěže. Neboj se je veselá pohádka o tom, že strach má velké oči. Všechny děti budou opět po celou dobu aktivně zapojeny do děje. Čeká na ně také kupa písniček, tance, soutěží a sladkých odměn. K dispozici bude i skákací hrad. Zábava začíná v 16 hodin.